Koukej, tady je malá labuť, jak jsem ti říkal, malá labuť, je šedivá, není úplně bílá, tak to je malá labuťácká dcerunka, co vjela do slunce, a tamhle má labuťáckýho tatínka, papapá nebo maminku, protože takhle na dálku to nepoznáme. Když se do sluníčka díváme, jak přes sluneční cestu přejede pa, druhá dcerunka, ta je taky šedivá. Na tu dálku tu nevidíš, Johanko. Takže tam máme jednu dcerunku a druhou dcerunku a vepředu máme maminko nebo tatínka, to není vidět. Ale spíš maminko, protože tatínek bude někde lítat, jako já lítám, ta-da-da, ahoj. Za chvilku máš narozeniny, já ti posílám písničku, du-du-du-du-du, počkej chviličku, ahoj.